Čau lidi! Toto video je úvodem do krátké minisérie na funkce s absolutní hodnotou. Připomeneme si, jak absolutní hodnoty fungují, jak vypadá její graf a také jak se posouvá. Jdeme na to! Než se pustíme do absolutní hodnot jako funkcí, tak si připomeneme, jak absolutní hodnota funguje s čísly. Víme, že absolutní hodnota je specifický druh operace, který vždycky z jakéhokoliv čísla dostane jeho vzdálenost od nuly nebo jinými slovy, vytáhne z toho čísla pouze to číslo, bez ohledu na to, jestli je kladné nebo záporné. Prostě eliminuje ta znamenka a vyhazuje pouze kladné hodnoty. Takže víme, že absolutní hodnota z 5 je 5, protože když si nakreslím číselnou 8 a tady 0, tak vzdálenost 5 od 0 je 5. Absolutní hodnota z minus 5, tak tady už to začíná být zajímavější, to je plus 5, protože vzdálenost minus 5 od 0 je stále 5. A ta absolutní hodnota to dělá tak, že ve chvíli, kdy je uvnitř číslo se záporným znamenkem, tak se, řečeno mými slovy, ta absolutní hodnota zaktivuje a vyskočí přední znamenko minus. A minus minus 5 je plus 5. Takhle tedy fungují absolutní hodnoty. Pokud je uvnitř kladné číslo, tak absolutní hodnota je vlastně stejná jako ten vnitřek. A pokud je uvnitř záporné číslo, tak ta absolutní hodnota přidá mínusko před sebe, aby z toho, co je uvnitř, vytvořila opět kladné číslo. Když teďka máme funkci, kde ta nezávislá proměna je v absolutní hodnotě, co to pro nás znamená? Když je mu ten nejjednodušší případ, tedy že tam budeme dosazovat pouze číslo za to x, tak v tu chvíli se nám podle tohohle schématu ta funkce štěpí na dvě větve. Pokud je x kladné, tak ta absolutní hodnota funguje tím způsobem jako u té pětky, tedy u kladného čísla. Nic se na té funkci nemění a ta absolutní hodnota prostě je jen odstraněna a máme tady x pokud je uvnitř záporné číslo, což platí pro x, která jsou menší jak 0, tak vidíme, že ta absolutní hodnota před sebe vygeneruje mínus, tak aby ta záporná hodnota, která je vevnitř, se stala kladnou. Takže tady ta funkce se bude rovnat y rovná se minus x. Když to zanesu do grafu, Tak, jak absolutní hodnota v této jednoduché formě vypadá? Když je x větší jak 0, tak máme funkci y rovná se x a oni víme, že vypadá vlastně takto. Ale my chceme jenom tu část, která je od nuly dál, takže pouze vezmu tady tuhle tu část. Nebo bych stejnou křivku mohl dosat tím, že tu budu dosazovat jednotlivé body do té absolutní hodnoty. Když dosadím za x 1 y bude 1. to máme tady. Když za x dosadím dvojku, tak y bude 2. A tak dál. Když ale dosazujeme x -ka menší jak 0, tak v tu chvíli ta funkce je minus x. No a minus x víme, že to je klesající přímka zhruba tohohle tvaru, ale my ji nechceme celou. My chceme jenom tu část, která platí pro x menší jak 0. Takže tady tuhle tu část umažu. no a platí pouze tady ta levá část. Můžeme se to opět zkontrolovat. Když dosadím minus jedničku do té absolutní hodnoty, tak absolutní hodnota z minus jedné je plus jedna. Buď se na to můžu dívat skrz tuhle optiku, že vždycky vyjde kladné číslo, anebo vidím, že já to vlastně dosazuju sem. Jo, minus minus jedna mi dá plus jedna. Pro další čísla by to fungovalo stejně. Pro nás je teď důležité, že jsme objevili nový tvar grafu funkce, tak jako u lineárních funkcí tomu byla přímka, u kvadratických tomu zase byla parabola, tak u absolutních hodnot je to takovýhle zobák. Když to vemo nějakým hezčím grafem než tím ručním, tak bude vypadat takhle. Má to pro nás další zjednodušující dopad, a to ten, že když vidím absolutní hodnotu z x v té funkci, tak já už nemusím dělat tenhle rozbor, nebo jak to nazvat, ale rovnou tady můžu prásknout tenhle tvar té funkce tento zobák. A další výhoda je, že stejně jako na všechny ostatní funkce, tady funguje určitý specifický druh posunové logiky. Co ti myslím? Kdybychom měli třeba funkci y rovná se absolutní hodnota z x plus 2. Tak, my víme, že absolutní hodnota z x je vlastně tady, tahle ta funkce, ten ten zobák, který má špici v nule. To by ale byl graf funkce y rovná se absolutní hodnota z x. No a my už jsme tak nějak zvyklí, že když je číslo za tím jádrem té funkce, tak já vlastně ke každé funkční hodnotě přičítám dvojku. Což znamená, že já ten graf de facto posouvám o dvojku nahoru. Tím pádem ten zobák, který bych měl normálně takto, teďka pouze vemu, posunu ho o dvojku nahoru a máme tu funkci zde. Tohle je graf y rovná se absolutní hodnota z x plus 2. Teď si možná říkáte, jak to musí vypadat, aby se to posouvalo pravolevě, protože na to už jsme taky zvyklí. Abych trochu pošetřil místem, tak to posunu všechno trošku doleva. A teďka ten pravolevý posun. Pravolevý posun nastane, pokud ta funkce má číslo uvnitř té absolutní hodnoty. Kdybych měl třeba absolutní hodnotu z x minus 2, tak se můžu sám sebe zeptat, kdy bude mít y nulovou hodnotu? No tehdy, když x bude 2, protože 2 minus 2 je 0. Takže ve dvojce budeme mít na y 0. No a to je ta nejnižší hodnota, jaké absolutní hodnota může dosáhnout, protože ať už do ní dosadím cokoliv, tak přece ona vždycky vyjde kladně. Takže mi vychází, že ten zobák je teďka posunutý o dvojku doprava. Je to vlastně na chlup stejná logika jako u všech jiných funkcí. Když je uvnitř té funkce u x, minus, tak to znamená většinou posuv doprava. Když je tam plus, tak posuv doleva. Kdybych měl třeba funkci y rovná se absolutní hodnota z x plus 2, tak zase té minimální hodnoty, té nuly, celá absolutní hodnota dosáhne tehdy, pokud za x dosadím minus dvojku. Vlastně nulový bod té absolutní hodnoty, tak to je vždycky střed toho zobáku. Takže tahle ta zelená absolutní hodnota by potom vypadala takto. Pro ověření si klidně nějaké body můžu dosadit. Když do té absolutní hodnoty dosadím minus jedničku, tak minus jedna plus dva je jedna. No výborně, to tomu tak nějak odpovídá. Kdybych dosadil třeba minus čtyřku, jo, to by bylo někde, no, někde tady, tak minus 4 plus 2 je minus 2, ale absolutní hodnota z té minus dvojky udělá plus dvojku, což nám taky Zhruba odpovídá. No a samozřejmě tyhle ty posuvy se dají kombinovat, jak tak už nějak tušíme. Jak bych nakreslil třeba takovouhle funkci? Absolutní hodnota z x plus 1 plus 2. Vidím, že tu máme jednu absolutní hodnotu z x, takže znám základní tvar funkce. Je to náš známý zobák. Potom vidím, že nulový bod té absolutní hodnoty je minus 1. Jinými slovy, ten zobák má vrchol posunutý o jedničku doleva. No a potom celý tvar té funkce je posunutý o dvojku nahoru, díky této plus dvojce. Takže já jsem si teďka jistý tím, že ten vrchol bude zde. No a protože ta absolutní hodnota tady má znamenko plus, tak jsem si jistý, že ten zobák půjde nahoru. Pokud by se náhodou před absolutní hodnotou objevilo znamenko minus, měli bychom třeba No, začneme na tom úplně nejjednodušším příkladu. Y rovná se minus absolutní hodnota z x. Tak jak by potom vypadal graf takovéhle funkce? Ten dopad by byl podobný jako u kvadratické funkce, když dáme minus před x na druhou. To víme, že se ta parabola potom obrátí vzhůru nohama, jo? protože veškeré hodnoty, které by tady vyšly, Budu mít opačné znaménko než normálně. Tím pádem je zde jakási symetrie kolem osy x. U absolutní hodnoty je to lauter to samé. Kdyby tady to mínusko nebylo, tak graf by vypadal takto, no ale teďka ze všech kladných hodnot, které tady jsou, díky tomuto mínusu, se stanou hodnoty záporné. Takže ten zobák bude takto obrácený. Kdybych teďka aplikoval to znaménko minus i tady, tak na poloze toho grafu by se až tolik nezměnilo. On špičku toho zobáku by měl furt na stejném místě, protože ta je ovlivněna těmito čísly, ale díky tomu, že je tady mínus, tak by ten zobák byl obrácený vzhůru nohama. Takhle by vypadala tato funkce, kdyby zde bylo znamenko mínus. No a poslední finta, když už vás tady takhle vyzbrojuju na všechny možné záludnosti absolutních hodnot, se schovává v tom, když to x -ko tady není jedno. Co se potom stane? Když zde máme třeba absolutní hodnotu ze dvou x, tak je to úplně stejné, jako kdybych měl dvě absolutní hodnoty z x. Protože ta dvojka je prostě kladné číslo, nachování té absolutní hodnoty nemá její vliv, aspoň teda co se týče její aktivace, kdy bude generovat to znamenko minus a kdy ne. No a kdybych to vzal... Tou logikou, kdy je kladná, kdy záporná, tak se stane tohle. Když je x kladné, tak ta funkce má tvar y rovná se 2x. A když je vevnitř nějaká záporná hodnota, tak má tvar minus 2x. Což v grafu znamená vlastně to, že pokud absolutní hodnota z jednoho x vypadala takto, Tak absolutní hodnota z2x je graf podobného tvaru, akorát prostě je jenom prudší. Protože když za x dosadím jedničku, tak na tom červeném grafu absolutní hodnotě z x dostanu funkční hodnotu jedničku. Ale na tom druhém grafu, na absolutní hodnotě z2x, když tady dosadím jedničku, no tak ta funkční hodnota bude dvojka když to se sumarizuju, co to číslo má za vliv na graf absolutní hodnoty, tak čím to číslo je větší, tak tím je ten tvar sevřenější. Napak čím to číslo je menší, třeba tady je graf absolutní hodnoty z x půl, takže tady máme vlastně jednu polovinu, tak čím to číslo je menší, tak tím ten zobák je rozevřenější. Nakonec si dáme úplně obecnou absolutní hodnotu, kombinaci všeho toho, co jsme tady zatím probírali. Bude to minus absolutní hodnota 3x plus 6 minus 2. Tady je důležité si uvědomit, jaký je nulový bod té absolutní hodnoty, kde má vlastně zobák. Nejlépe to bude vidět v situaci, kdy já tu trojku z absolutní hodnoty vytknu ven, takže je to kladné číslo, takže to můžu vytýkat úplně v pohodě. Budu tady mít minus 3 krát x plus 2 minus 2. No a tenhle ten tvar už je celkem prima pro zakreslování, protože vím, že celý ten graf byl posunutý o dvojku doleva, o dvojku dolů, no a protože je tady znamenko minus, tak vím, že ten zobák půjde takhle dolů a protože je tady trojka, tak vím, že bude úzký. Takže finální tvar té absolutní hodnoty bude zhruba tenhle. A ja, tohle je funkce y rovná se minus 3 absolutní hodnoty x plus 2 minus 2. Věřím, že s touhle vybavou vás už ty jednoduché absolutní hodnoty nezaskočí. A v dalším videu se podíváme na lineární funkce, ve kterých těch absolutních hodnot už je několik. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.